třeba Living Garden Leviosa. Tak to řekni, zkuste teď na hlas. Wingardium Leviosa. Super, tak třeba tam ten klacek, nemůžu na něj hůlku. No na mě ten hůlku. A zkus to. Wingardium Leviosa. A pomaličku zvedej hůlky nahoru, pojď, pomalu zvedej. Super, super. Kouzlo ukončeno. No, super. Tu hůlku musím vrátit, tak si dostal. Tak to bylo hodně rychle. To bylo hodně rychle.